Velikonoční neděle, obec Hlohovec, výborné víno a počasí na objednávku, kdy se v letošních aprilových dnech ukázalo dokonce i sluníčko. Tak to byla oblíbená velikonoční výstava vín v Hlohovci v krásném prostředí kulturního domu. Kolik vzorků vín bylo k dispozici na ochutnávku? Máme 827 vzorků, což je o 13 víc než loni. Jaká byla nejvíce zastoupená odrůda? Myslím si, že je to veltlínské zelené, kterého se sešlo opravdu hodně. Následované bude asi Rieslingem Vlašským a Hibernalem, jehož odrůda poslední roky rapidně roste. Kdy probíhalo hodnocení? Hodnocení proběhlo minulý týden. Sešlo se nám krásných 87 degustátorů. Hodnotili jsme tradiční 20-bodovou stupnicí a spokojenost byla náramná. Jak je vlastně populární tady výstava vín v Hlohovci? My věříme, že hodně. Projevuje se to na uspokojivé účasti, která doufám, že i letos bude tak, jak každým rokem. Jsme známí tím, že máme hodně vzorků, chodí nám sem hodně lidí. Určitě tomu pomáhá velikonoční termín, kdy ta neděle je přece jenom volnější a lidi můžou potom v pondělí tady ty následky lépe strávit. Můžete nám prozradit, jak celé hodnocení dopadlo? Určitě můžu. Vítězem bílých vín se stal místní vinař Slanina Luděk, který vyhrál se svým Sauvignonem. A vítězství v červených obhájila Machálková Romana, která vyhrála s Frankovkou, což nás těší. Nejlepší kolekci získala taktéž Romana Machálková a nejvýše hodnocené víno místního vinaře, což vyhlašujeme jako cenu starosty Hlohovce, získal zmíněný Slanina Luděk. Když jste zmínil pana starostu Hlohovce, takže jak vás podporuje obec? Spolupráce s obcí je naprosto příkladná. Já jsem za to opravdu rád, protože bez jejich pomoci, především logistické, bychom tady toto organizovali jenom velice těžko. Když se bavíme na výstavách a koštech z vinaři, tak ocenění z místních výstav je velká čest pro každého vinaře. Za jaké víno a v jaké kategorii jste vyhrál? Oceněno bylo víno Sauvignon a bylo to v kategorii bílých vín. Co myslíte, že nebo čím myslíte, že vlastně vaše víno oslovilo hodnotitele? Určitě je to populární odrůda, je to odrůda, která má pěknou polohu, je to odrůda, která osloví jak vinaře, tak i laickou veřejnost, takže asi to těm lidem chutnalo. Kdybyste mohl popsat, je spíš ovocitý nebo kopřivový, nebo jaký je vlastně váš Sauvignon, který vyhrál šampion? Zrovna jsme se o tom bavili s kolegama. Většinou Sauvignony bývaly kopřivové. Tady tento Sauvignon, který vlastně vyhrál, tak má spíš příchuť do broskve. Jak velký význam má pro vás tady to ocenění? Tady to ocenění si moc vážím, protože já jsem začal s vinařením teprve před 3 lety, takže je to výzva do budoucna, jestli to není na škodu, protože je to velký závazek a budu se snažit ještě v příštích letech zase zabodovat. Žen vinařek je mezi vinaři méně a tak jsme byli rádi, že jedna z nich, Romana Machálková z Valtic, získala vysoké ohodnocení za svá vína. Jaké jste dneska získala ocenění a v jaké kategorii? Získali jsme šampiona červených vín za Frankovku 2019 a vlastně i nejlepší kolekci červených vín, to jsou vlastně nejlépe hodnocená 4 vína, takže všechny červené, protože my se zaměřujeme hlavně na červená, takže všechny za červená. Jak významné je pro vás tady to ocenění vlastně na výstavě vín v Hlohovci? V Hlohovci velmi, protože já tady mám ráda místní lidi, místní vína, takže když tady vyhrajou, tak mě to opravdu velmi těší vždycky a chodí tady i dobrá komise hodnotitelů, takže tady výhra je pro mě fakt podsta. Čím myslíte, že vaše vína vlastně oslovili ty hodnotitele? Co je na nich úplně to top? Čím byste je vychválila? Já bych hlavně vychválila, protože máme starší ročníky, takže už to, že to víno je naležilé, říkám, zaměřujeme se hodně, redukujeme ve vinohradě ty vína, takže jsou nazrálé a jsou selektované ve vinohradě, takže jsou hodně plné ty vína. Já se zeptám, pokračujete tedy v nějaké rodinné tradici, kdo vás učil? Já jsem teda třetí generace, tatínek, dědeček a hlavně děda je můj největší školitel, takže ten ve vinohradě a všecko degustace ve sklepě a hodně jsem chodila i na kurzy a encyklopedie a takový její samorost, no, v podstatě se snažím. Takže vám moc přejeme jako ženě, abyste ve vinařství zůstala vlastně, aby se vám hodně dařilo. Děkujeme moc, díky. A hlavně ať chutná. V Hlohovci na výstavě bylo možné zdegustovat nejen přes 800 různých vzorků vín, ale k dispozici bylo i občerstvení v podobě 7 jídel, což je velmi důležité, aby byl návštěvník schopen užít si co nejvíce z degustace. V odpoledních hodinách doplňovala atmosféru cymbálka Vergáliovci, ale především je taková výstava vín příležitostí k setkávání a osobní komunikaci. Dobrý den, tak my jsme přijeli z jižních Čech na jižní Moravu a jsme z Tábora. Jak jste se o akci dozvěděli?
Tak my sem jezdíme každoročně, protože máme tady přátelé v Lhohovci přímo a moc rádi se vždycky zúčastníme jakékoliv akce, které tady jsou na jižní Moravě. Co se vám v Lhohovci, nebo co se vám na Lhohovci nejvíce líbí? Počasí. To je tady o 2-5 stupňů lepší než u nás v jižních Čechách. No a lidé. Výborná atmosféra, výborný košt, paráda. Relax. Dnes nám vysvětlo slunko a my jsme tady odchytili i skupinku a zeptáme se zrovna, odkud jste přijeli? Přijeli jsme ze severních Čech, z Jablonce nad Nisou. Jak jste se o vlastně výstavě v Lhohovci dozvěděli? No, my už sem s manželem jezdíme přes 10 let, takže jsme se to dozvěděli od úžasného pana vinaře Josífka Beneše, ke kterému pravidelně chodíme do sklípku a ten nás o této akci informoval. Takže sem už jezdíme pokaždé, co prostě je velikonoční košt, tak přijedeme. Vy jste tady vlastně větší skupinka, to znamená, že jste přivedli i další přátelé. Přesně tak. Čím víc lidí, lepší atmosféra. Nejlepší reklama se šíří mezi přáteli a na základě dobrých zkušeností, ale nejdůležitější je samozřejmě akci dobře zorganizovat. Já bych ti to chtěl poděkovat celému týmu, který pořádá tady ten lovecký koš, protože jsem rád, že to přetrvá tato tradice, je to úžasné.